Jakub Sánto, zahraniční zpravodaj České televize, přijal pozvání Muni TV. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Já bych se vás chtěl zeptat, jak nebezpečná práce vlastně zahraničního zpravodaje je ve skutečnosti? Tak záleží na tom, v jakém regionu člověk pracuje. Pochopitelně, že jsou regiony, kde tradičně je to bezpečné. Ovšem například musím říct, že řada mých kolegů například ze západní Evropy, případně ze Spojených států, v poslední době zažívá taky řadu velmi nebezpečných situací, viz různé teroristické útoky v Paříži, v Beneluxu, případně různé situace, kde dochází k kriminálním činům nebo například k útokům pouličních bláznivých střelců, šílených střelců ve Spojených státech a tak dále. Takže skutečně ta situace je asi se trošku dramatizuje. No a pak jsou regiony, kde se tradičně dá očekávat, že přece jenom setkání s nějakým násilím bude častější, což jsou lidé, kteří se pohybují například na africkém kontinentu nebo na Blízkém východě. Na stranu druhou jsou situace, které jsou značně nebezpečné. Pak je řada situací, které možná mohou zvenčí působit velmi nebezpečně a kde zároveň ale relativně nízké riziko z toho důvodu, že člověk ví, jak se v nich má pohybovat. Jaké největší nebezpečí jste zažil vy osobně? To by asi bylo na dlouhé vyprávění, ale těch situací byla samozřejmě celá řada, ale to jsou různé specifické situace, kdy reálně buď to člověk je skutečně uprostřed nějaké přestřelky, případně na místě, kde došlo k teroristickému útoku. My jsme jednou dokonce nedávno, před tuším 2 roky, jsme zažili teroristický útok přímo se odehrál před námi, takže jsme tam hned natáčeli. Pak jsou samozřejmě situace, kdy se člověk pohybuje mezi různými frontovými liniemi, které se poměrně rychle mění v válkách 21. století, kde člověk neví úplně přesně, co se bude dít, tak tam to nebezpečí nějaké dřímající, nějaká úzkost, řekněme to hezky česky lidově, stažený zadek je samozřejmě na místě, takže těch situací je celá řada od přestřelek nedávno v hlavním městě nebo v druhém největším městě Jemenu v Adenu po převratu jižanských separatistických sil přes samozřejmě řadu bojových situací během válek na území Iráku nebo samozřejmě v Sýrii, politické otřesy v Egyptě. Zkrátka od roku 2011 Blízký východ zažívá řadu otřesů a pokud tam se člověk jako žurnalista pohybuje, tak zažívá řadu vypjatých situací. A jak ty vypjaté situace prožíváte vy osobně? Co cítíte? Cítíte strach nebo nějaké jiné emoce? Tak strach tam samozřejmě na místě je. Já si myslím, že to je konec konců přirozená věc. To, že ta profese, kterou vykonávám se svými kolegy, především teď v poslední době se svým parťákem Markem Halfarem, tak, že nás zavádí do míst, odkud, řekněme, běžný člověk spíše odchází, nějakým způsobem patří, řekněme, k těm pravidlům hry. Ten strach, úzkost samozřejmě na místě jsou. Pravdou ale je, že to vnímání toho nebezpečí je malinko jiné. Za prvé už nějaké zkušenosti máme. A víme, jak funguje naše psychika, jakým způsobem funguje naše tělo. Částečně už jsme celkem obeznámeni s určitou dynamikou těch jednotlivých situací, takže jsme do určité míry schopní se připravit na některé věci, byť pochopitelně válka nebo například revoluce či převraty neustále přináší nové situace, kterým se musí člověk rychle přizpůsobovat. Ale takový ten veliký strach, to, co vás svazuje, myslím si, že u nás je do určité míry něco, jakýsi psychický blok, jakýsi konstrukt, který sdílejí samozřejmě vojáci, záchranáři, hasiči, policisté, který vás nutí, abyste udělal tu práci, kvůli které v té situaci jste, na tom kterém místě. A vlastně to zhodnocení přichází až potom, až ex post, což je vlastně určitá výhoda, protože my tam nejsme turisti, my jsme tam kvůli tomu, aby jsme udělali nějakou práci. Co vás vlastně přimělo, co byl ten impuls k tomu, abyste začal vykonávat tuhle práci, abyste se prostě stal, abyste se dostal na ten Blízký východ, abyste byl ne na Blízkém východě, byl jste v Sýrii, byl jste v Egyptě, prostě co donutí člověka k tomu, aby tuhle práci začal dělat? No tak je to určitá zvědavost. Já cítím velkou blízkost k Blízkému východu jako takovému. Poprvé jsem na Blízkém východě cestoval, nebo několikrát na Blízkém východě cestoval ještě v dobách mladší, kdy jsem ještě nebyl novinářem. Posléze právě možná kvůli těm určitým tehdy ještě opravdu relativně velmi malým zkušenostem, jak novinářským, tak také s Blízkým východem. Přece jenom jsem byl jedním nebo možná často jediným člověkem, který tedy byl v té redakci k dispozici pro to, aby někam jel. Já jsem začínal na televizi Nova v době, kdy se vlastně znova budovala v roce 1999.
po tom rozvodu s těmi původními americkými vlastníky, takže jsem tam byl do určité míry jakýmsi jednookým mezi slepými králem. No a díky tomu jsem měl tu možnost a díky důvěře svých tehdejších šéfů jsem měl možnost získávat ty zkušenosti, které nakonec vlastně mě svým způsobem spoutaly moje profesionální jméno právě s Blízkým východem a tím pádem jsem se stal tím člověkem, který se tam pohybuje. Je tahle práce pro vás posláním? Určitě, určitě. Stoprocentně je to věc, která je vlastně pro mě důležitá z toho důvodu, že ona spojuje moje záliby, spojuje a propojuje, řekněme, i jakýsi životní styl, který je pro mě důležitý, určitou neformálnost, určitou, asi se toho nebudu bát říct, dobrodružnost, ale zároveň máte možnost zprostředkovat, neřeknu světu, ale řekněme českým divákům nebo divákům teď České televize, co se tam děje. A já si myslím, že to je důležité. Co s tím potom oni udělají, co s tím udělají politici, co s tím udělají běžní lidé, to už je na nich. To není moje práce. Moje práce je podat co nejvěrnější, nejpřesnější obraz toho, co se tam děje. A to si myslím, že je otázka poslání. Je to konec konců něco, co asi myslím, že drtivá většina mých kolegů řekne, že to není něco, co člověk dělá pro peníze, protože konec konců vlastně my nejsme placení za to, že jezdím do takových míst extra. Občas ano, ale to je, řekněme, nějaká forma nějaké nahodí odměny. Prostě nedělá to nikdo kvůli penězům. Vy jste se vlastně do Tel Avivu přestěhoval se svou rodinou, se svou manželkou Lenkou, která je taky novinářka, i se svými dvěma dětmi. Absolventka téhle školy, mimochodem. Vlastně i se svými dvěma malými dětmi. Napadlo vás, co kdyby se stala třeba na vaší nějakém výjezdu, kdyby se stala nějaká nepředvídatelná situace? Třeba by vás postřelili, nebo byste, nedej bože, zemřel. No, nemalujme čerta na zeď. A řekněme, představte si trošičku klidnější scénář. Například to, že se nebudu moc vrátit kvůli tomu, že nemám vízum, to se stalo. Já mám obrovské štěstí, že moje žena je novinářka. Ona sdílí ten hlad. Po těch informacích ona sdílí to nadšení pro to být na tom, co se někde děje. A zároveň je to... Rozhodně se nebojím říct a nepřeháním, velmi statečná, velmi, velmi, velmi odvážná, velmi flexibilní žena, takže je schopná se vlastně o naše chlapce postarat v momentu, kdy já jsem pryč, pochopitelně stoprocentně. A stalo se nám například jednou to, že jsem se vracel z Iráku přes Kuwait a tehdy jsme měli dvouletého syna, zatím prvního, a ten druhý byl na jako příchod toho druhého, od příchodu toho druhého nás dělil v podstatě 1-2 týdny. A já jsem se zasekl v tom Kuwaitu, protože mi místní úřady odmítly poskytnout vízum, abych odcestoval. A těch možností nebylo moc. Dneska je to zase o něco jednodušší. Bylo možné se vrátit potom naspátek s americkým expresem leteckým do Bagdádu, potom z Bagdádu do Londýna a tak dále, ale bylo to velmi složité. Zasekli jsme se tam a tam samozřejmě byla. Na druhé straně byla moje žena v 9. měsíci, která měla samozřejmě na starosti dvouletého chlapce, který stále ještě náš prvorozený pochopení ve dvouletech. Ty děti ještě úplně tu vážnost situaci pochopitelně nevnímají, takže to bylo velmi náročné. Já jsem se prostě bál, že nestihnu porod. Nakonec jsem ho s odřenýma ušima stihnul, ale například můj kameraman nestihnul kvůli našim cestám, nestihnul narození svých prvních dvou synů, stihnul nakonec, tedy naštěstí, stihnul narození třetího dítěte dcery, ale to se prostě může stát, takže takové situace prostě jsou. Takže já říkám, skutečně pro mě naprosto klíčové je to, že moje žena sdílí, chápe vlastně to, proč tu práci dělám, konec konců dělají léta sama, a zároveň já naprosto vím, že ona je schopná se 100% postarat prostě o naše děti, aniž bych já tam u toho byl. Takže se ona o vás nebojí? Ona se bez pochyby o mě bojí, to je celkem normální, abych se o ní bál strašně, kdyby dělala takovou práci, jakou dělám já. A vlastně v zásadě i racionálně se o ní bojím, když já odjíždím do nějakých takovýchto situací, ale určitě se ona bojí, asi ta otázka by byla pochopitelně logičtější pro ní, ale ona se nějakým způsobem naučila s tím zacházet podobně jako například moje máma nebo můj táta. Bylo vlastně pro vaše děti, jaký to bylo pro vaše děti, tohle vlastně, teď se přestěhovali zpátky. Jak oni snáší tu změnu vlastně? No, oni snáší dobře. Vrátili jsme se konec konců do země původu. My jsme sem jezdili dvakrát ročně. Trávili tady většinou velkou část prázdnin. Máme tady kamarády, máme tady dětské kamarády, se kterými s přestávkami během těch posledních 5 let, ale samozřejmě nadále jsme byli v kontaktu, že spolu vyrůstají. Jsou tady babičky, jsou tady dědečkové, stříčkové a tety a tak dále. Samozřejmě. Na stranu druhou byl to pro ně velký skok, protože oni se nevraceli vlastně do školy, oni přišli do nové školy, kde nikoho neznali, takže to jednoduché nebylo. Opustili svoje kamarády, opustili svůj zavedený životní styl, který měli 5 let, takže byli oba dva kluci, byli jim 10 a 8 let, tak byli opravdu překvapivě smutní, respektive nebyli překvapivě, mě to tak. Mě
to zaskočilo, velmi jak byli smutní, že odjíždíme, ale myslím, že teď v tuto chvíli už si zvykli. Oni například hráli baseball poslední léta za Tel Aviv, tak teď nehrou za Tel Aviv a hrají za Tempo Praha, takže už nehrají za Tel Avivské Tigry a hrají za Pražské Titány, takže vyměnili červené dresy za modré dresy a tak dále. To jsou všechny věci, které vlastně nějakým způsobem s tím souvisejí, ale myslím si, že si zvykli dobře. Plánujete teďka už zůstat v České republice nebo plánujete nějaký další? No, výhledově určitě ano, teď v tuto chvíli skutečně se nic nechystá. My máme vlastně s manželkou, žijeme tak trošku na pětiletky. Poznali jsme se před 15 lety, 5 let jsme spolu vlastně žili, jak se říká, na hromádce. Lenka mezi tím dostudovala bakaláře právě tady na FSS, přestoupila na magistra do Prahy. Po 5 letech jsme se vzali, narodil se nám první kluk, pak se narodil druhý kluk, takže vlastně další pětiletka byla éra rodičů se dvěma malými dětmi, pak přišla třetí pětiletka, větší děti, zahraniční pobyt, teď tady jsme začali pátou pětiletku a jsme tady všichni spokojení a šťastní a co bude dále je otázkou, my takhle dlouho neplánujeme, možná jednou někdy a v tuto chvíli skutečně jsme rádi, že jsme naspátek doma. A jaký nejsilnější zážitek jste si odvezl z Blízkého východu? To bych nemohl říct. Takových zážitků je velké množství. Řada pozitivních, řada negativních zážitků. Zažili jsme s klukama válku, myslím tím přímo doma. V roce 2014, když byla válka mezi Izraelem a Hamásem, tak nám skutečně ne doslova, ale přímo opravdu nad hlavou nám létaly rakety a opravdu nad našimi hlavami je izraelská armáda sestřelovala. To, že jsme zažili xkrát, že jsme se schovávali nikoliv do bunkru, že ten od našeho domu nebo od našeho bývalého domu je daleko, ale prostě jsme se ve 4-5 hodin ráno vzbudili a s dětmi jsme se sešli v takové malé chodbičce v tom našem malém domku přízemním, kde jsme tady čekali, až skončí protiletecký poplach. Je to něco, čeho bych já vlastně svým způsobem pochopitelně rád. Děti se ušetřil na stranu druhou, ta míra rizika díky přece jenom izraelské opravdu v tuto chvíli takřka dokonalé ochraně proti takovýmto raketám, alespoň v té míře, v jaké létaly v roce 2014, to riziko bylo relativně nízké, možná přepočítalo na několik málo procent, takže ta zkušenost, že ji mají, vlastně je dobře, tak to bylo poměrně silné. Zároveň byla řada velmi pozitivních situací, které jsme zažívali během různých mírových demonstrací, během různých setkání dějných a tak dále. Neuměl bych říct jeden nejsilnější zážitek. To, proč mám já rád Blízký východ, je to, že to je místo, kde se dějí zajímavé věci, kde je stále co objevovat, kde to je velmi exotické, ale zároveň, kde ty příběhy jsou a kde dochází k řadě zvratových situací, navzdory tomu, co si lidé myslí, tak velmi často velmi pozitivním a to jsou skvělé momenty, kvůli kterým já velmi rád tu práci dělám. A kdyby nějaký student tady na FSS chtěl dělat tu práci, co děláte vy, co byste mu vzkázal? Já bych mu vzkázal určitě, aby se nebál vlastně tlačit ty nápady svoje. Pokud bude začínat, řekněme, u vás v televizi, pokud bude začínat v nějakém, bez pochyby nějakém psaném magazínu, který tady máte, ale samozřejmě dopisoval do lokálních, buď to regionálních poboček, celostátních novin, nebo psa do nějakých místních, tuším, tady máte Spravedlnost, Pravdu, jak se to Svornost, teď bych to nenatmotal. No zkrátka do některých lokálních deníků. Rovnost, děkuju. Rovnost, Volnost, Rovnost, Bratrství, proto se mi to pletlo. Tak do Rovnosti, kde by prostě psali nebát se, protože práce novináře je, jak se říká, kdo se bojí, v síni. Práce novináře není sedět, práce novináře je být na těch místech, to je důležité. A druhou věc bez pochyby, kterou bych doporučil, kromě této, řekněme, občas až trošku drzé zvědavosti a snahy být na tom místě, navzdory, řekněme, všem možným omezením, rozhodně se neustále vzdělávat minimálně v té zvolené specializaci. Člověk si musí držet pořád maximální pochopení prostě toho tématu, jestli to bude ekonomika, bude to politika, bude to sport, bude to Blízký východ, bude to Severní Amerika, cokoliv, ale člověk prostě musí být univerzál, ale musí být dostatečně poučení na to, aby v momentu, kdy se něco děje, tak aby mu to zapadlo do sebe, aby prostě měl to pochopení. Bez toho to nejde dělat. Tak já vám děkuju za rozhovor. Díky moc za pozvání.